krásné ráno. Takový rychlo video mě tam napadlo, když teď procházíme těma různýma procesama, těšíma, tak si vzpomenout na to, že jste silnější víc, než si myslíte. A věřte tomu, že to tak je. V tom procesu máme pocit, že jsme naprosto slabí, že už nemůžeme. I já ty procesy mám, jo, nejsem hotová. Ale proto mě napadlo tohle video, protože někdy ztrácíme naději, že to něco skončí, ten proces, nebo že konečně se dočkáme třeba toho klidu. Ale věřte, že dočkáte se všeho. Není to hned, protože máme tam ty učební lekce zhora. A často ztrácíme právě tu chuť do toho pokračovat třeba, nebo nevěříme, že se to může zlomit, že dosáhneme toho našeho cíle a jedno, jaký ten cíl je. Takže vždycky si vzpomeňte na to, když něčím takovým procházíte, že to zvládnete. Prostě řekněte si, já to zvládnu. V tu chvíli už jenom, když si to řeknete 1:11, tak vlastně se dostáváte do té svý síly. Jo, je to z takový té pozice, když jsme takový roztřesený, rozsekaný, tak jsme slabí. Ale je to přirozený, jo, zase není to o tom hnát se rychle do té síly. Ne, jít se ten proces, poplakat si, postěžovat si, je to přirozený, jo, i to si postěžovat. Stále jsme lidi a potřebujeme to dostat ven. Ale následně, nezůstat v tom nějak dlouho, následně se vybičovat zvnitřku a říct si, já to zvládnu prostě, jo? Takže opravdu kratičký video. Ale myslím si důležitý, protože ty procesy jsou. Vidím to u sebe, vidím to i u různých dalších lidí. A měly být ty procesy. Začaly už loni, bych řekla dost silně, ale pokračuje to dál. Takže přijmeme to, děje se to pro nás a to je taky důležitá věc. My často máme pocit, že se to děje proti nám, ale je to pro nás. Pro naše nejvyšší dobro, i když tu chvíli jsme naštvaný na všechny, i na ty zhora, já to taky někdy mám. Ale potom, když se otočíte zpátky po nějaký době, tak si řeknete, hej, to tak mělo bejt, děkuju za to. Jo, proto jak říkám, my když jsme v tom, když se to s náma mele, tak nevidíme za to. Někdo jo, ale většina lidí ne. Takže proto říkám, nevzdávejte to. Postavte se do té síly zpátky a řekněte si, já to zvládnu. Takže krásný dny vám přeju, opatrujte se a tady lítá furt vlas. Srdíčku, dušice zdar, papa.